Hezký víkend a vítejte na Mobilmánii, je tu další týden mobilně, tentokrát 293, připraven Filip i Honza. Filipe, ahoj. Ahoj, dobrý den. Vidím, že ty už si tady dopředu hraješ zase se spoustou jakýchsi ošklivých plastových krytů. On sice není možná úplně nejhezčí tenhle kryt, ale za to je odolný a vodotěsný. No, když jsme u té odolnosti a vodotěsnosti, tak já připojím smartphone, který to taky splňuje. Je to Xperia M4 Aqua, už ta Aqua v názvu znamená, že je to odolné proti vodě, co se týká nárazu. Tam bych to raději moc nepokoušel. Podíváme se na ten telefon podrobněji. Pak tady mám ještě jedno takové příslušenstvíčko, o kterém si jeden náš kolega myslel, že je to myš. Ano. Ale uvidíte, že to není myš. Já si typnu, protože samozřejmě nevím, my si to vždycky chystáme, každý zvlášť naše příspěvky, takže opravdu dopředu nevím, co to je. Aha. A já bych řekl, že to je velká svorka na opravdu velký stoh dokumentů. Jo, střefil jsem se, tak víc za chvíli, no a nesmí chybět naše mobilní Pavlač. Dneska spousta zajímavých témat, tady jakýsi upozorňující papír, no a technologie budeme probírat, ano, budeme probírat baterie, nové služby od Google a taky představení nových smartphonů, které se, i když je okurková sezona, nově představili někde na tiskových konferencích po celém světě. Tak to bylo dnešním týdnu mobilně, pojďme odstartovat, začínáme. Honza už tady naznačil, že jeden nevíme, co ten druhý tady předvede v tom aktuálním týdnu mobilně. A Honza tady teďka má dva, ale lauter stejné telefony, takže já jsem zvědavej, co z tebe vypadne. Pojď do toho. No, mám tady dva, ale v podstatě nový je jenom jeden a ty můžeš už to klidně zabírat. Nový je jenom jeden z nich, je to Xperia M4 Aqua, smartphone od Sony, který už se dá teď koupit. A schválně, jestli si tipneš, který z nich to je. Já mám takovou jednu mnemotechnickou pomůcku, tady se to dá taky poznat. My jsme dělali jeden takový test, ano. A hádali jsme, jeden má na zádech sklo a druhý plast. Tak tohle je sklo, tohle je plast, tohle je teda, tohle je vlajková loď, ano, a tohle je ten levnější. Ano, loňský vlajkový model Z3, Xperia Z3, a tohle je letošní novinka M4 Aqua. V podstatě high-end a střední třída, s tím, že ale Sony podle mě se dostává trošku do fáze, ve které byl dřív Samsung, s tím, že design napříč celým jeho portfoliem byl prakticky velmi podobný, ať už si měl tehdy S3, od které to bylo všechno odvozováno, nebo pak nějaký ty Galaxy Ace a ty nižší třídy, tak to bylo všechno zaoblený oblázek a Sony má teda trošku jiný design, ale zase napříč těmi zkrátka segmenty je to pořád to stejné. Tak a nevím, jestli je to úplně správná cesta, každopádně ten telefon je pěkný, líbí se mi a jak si naznačil, jsou tam vlastně ústupky jenom takové, které lze poznat jenom až po nějakém detailnějším zkoumání. Pojďme teď přeskočit obvyklý chod věcí v týdnu mobilně a řekni mi prosím tě, kolik ty telefony stojí, když jsou natolik podobné, jak velký je rozdíl v ceně? Ten rozdíl je docela zásadní. M4 Aqua, ta už se teď dostane třeba i za 7000 korun, začínala před nějakým měsícem na osmičce, teď za 7000, no a Z3, která je na trhu prakticky půl roku, tak ta je za 14500, to znamená více jak dvojnásobek. Za telefony, které opticky vypadají stejně, to znamená na pohled nepoznáte, že mám Z3 nebo M4 Aqua, poznáte to až na dotek, protože tohle je plastový telefon, tohle je skleněný kovový. Samozřejmě jsou tam rozdíly v detailu. Je tam lepší displej, jemnější, je tam lepší procesor, je tam lepší foťák. Ano, uvnitř už to potom samozřejmě poznat je, ale neřekl bych, že ta přidaná hodnota je až taková, že by člověk za to musel zaplatit dvakrát tolik. Ale berme to pozitivně. Někdo si kupuje třeba telefon podle designu, tak u Sony může docela ušetřit pěkně. Ano, pokud se mu líbí natolik design, tak stačí zvolit M4 Aqua a oni navíc ty telefony jsou i docela podobně velké. Pětipalcový displej u M4 Aqua a 5,2palcový na Z3, takže ani ta velikost vlastně tam se to taky příliš neliší. Tak já už teď pro tento okamžik že Z3 odložím, myslím si, že jsme to srovnali a pojďme se podívat na M4. Z přední strany tedy klasický Sony design, výraznější horní a spodní brada, zastoupeny i stereo reproduktory.
tady nějaké senzory a přední kamerka, displej v tomto případě HDčkový, to znamená 720 na 1280 bodů, úhlopříčka 5 palců a je to IPS technologie. Já mám teď displej na maximum, tedy vytažený jas na maximum, máme tady zde to tradiční Xperia prostředí s tapetou, s nějakými záclonami, jak já tomu říkám, takže i v tomto je to vlastně stejné jako ta Z3, tady taky žádný zásadní rozdíl nehledejme. Ještě než nakoukneme do prostředí na nějaké věci, tak pojďme projít ten telefon zvenku. Ten design vypadá, že je aspoň s kovovým rámem, ale my jsme to zkoumali a myslím si, že je to spíš opravdu jenom takto přebarvený, přelakovaný plast s tím, že tohle je takový ten hrubší, tvrdý plast. Tady je spíš gumovější v těch rozích, aby tam byla nějaká ta deformační zóna. Klasický design s kruhovým zapínacím tlačítkem, kolébkou pro ovládání hlasitosti, spoušť foťáku, kterou tedy Sony zachovává i ve střední třídě, za což Sony chválíme, i když dneska si myslím, že už se mnohem častěji fotí takovým tím touch focusem, kdy si na displeji prostě tapnete na místo, které chcete zaostřit, ale stále je to zase něco, čím se Sony liší od ostatních. Zde máme slot, teď se dívám, na co to vlastně je slot, vypadá to na nanosimku, takže i u tohoto modelu už ve střední třídě Sony sází na nanosim kartu. Opačný bok, vzhledem k tomu, že tady jsme měli skoro všechno, je prakticky bez nějakých výraznějších prvků, je tady ale slot na paměťovou kartu, což se nám bude hodit, to si ještě ukážeme, když tam mi potom Filipe prosím připomíní, že se musíme kouknout do úložiště. A máme tady i v takto netradičně umístěném místě micro USB konektor. Všimni si, že není zakrytý krytkou, což třeba tady ještě u Z3 je. Má to ani Z3, pardon. Další podobný telefon, tentokrát úplně jiné značky. Ano, tak vidíš, že tady je to taky vlastně jakoby v jednom místě, to znamená, ta základová deska bude asi řešená podobně, ale tady je to obojí pod krytkou, slot na paměťovku a micro USB konektor, kdežto... Oba telefony jsou vodotěsné. Ano, takže tady je vidět pokrok, že opravdu M4 Aqua je novější, že tady už je to řešeno, takže i když ta voda vlastně se dostane sem, tak tam asi nic neudělá, protože i M4 Aqua, jak už z názvu vyplývá, je tedy uspůsobena na certifikaci IP65-68 a můžete ji máchat pod vodou, klidně i několik hodin mělo by to vydržet. Tady máme hlasitý repráček, já se ještě podívám, že tady je to vlastně trošku matoucí, protože tady jediné repráky, co máme na té Z3, tak jsou na přední straně, kdežto tady máme ty repráky taky u M3, u M4, ale přitom na té spodní hraně už tam není. Takže možná se nabízí i to, že ten reprák je jenom mono a tohle je taková designová věc. To ještě nakonec můžeme potom vyzkoušet s přehrávačem. No a záda. Na zádech máme NFCčko. Ta záda jsou tedy plastová, což je asi docela škoda, protože se to může potom docela škrábat. Máme zde fotoaparát, ten má rozlišení. Kolik má rozlišení? 13 megapixelů, což je, řekněme, dneska běžné v té střední třídě. No a nechybí mu přisvětlovací LED dioda. Na vrchní straně potom už jenom jack na sluchátko. No, na sluchátka. A tady máme tedy ten jeden reprák. Tak pojďme se teď podívat do prostředí, tam vám chci ukázat, Xperia prostředí znáte, takže vám chci ukázat jenom v podstatě specifické věci pro každý jednotlivý model, což je výkon. Zde je obsažen Qualcomm Snapdragon 615, což je procesor vyšší střední třídy a nasvědčuje tomu i výsledek v Antutu. Je to 64-bitový procesor, výsledek téměř 32 000 bodů, 8 jádro na 1,5 GHz. Ramka je tady 2 GB a vnitřní paměť v té verzi, která se prodává na českém trhu, tak je 8 GB. No a M4 Aqua ještě než se začala prodávat, tak jak si utrpěla, nebo v úvozovkách utrpěla jakousi kauzou, že z celkové paměti, která má být tedy 8 GB, takže je dostupných opravdu velmi málo. Já jsem se obával, že to bude třeba na úrovni nějakých 1,5, proto bylo opravdu už se řešilo jako problém, ale tady je vidět, že to je tedy, ano, je to méně než půlka, což je asi už horší než u některých jiných značek. Vidíš, že z těch 8 GB Android zabírá více jak polovinu a pro uživatele potom už zůstávají necelé 3 GB, ale na druhou stranu si myslím, že to zase je přežitelné. No a co je důvodem takto, řekněme, náročné paměti vnitřní? Kromě Antutu, kterého jsem instaloval já, tak tam vlastně jsou předinstalovány různé doprovodné
softwarové aplikace, nebo jsou tam aplikace, které třeba potom ani nevyužijete. File Commander, tak tady je to správce souboru, to snad, jo. Movie Creator, Náčrt, Xperia Launch, to jsou všechno. Je tady AVGčko v nějaké trial verzi. To jsou prostě všechno, jak takzvaný bloatware se tomu někdy říká, protože to třeba ani vůbec nebudete používat, ale bohužel je to součástí té ROMky, takže to ani nejde zcela odinstalovat. Tak možná v tomto směru by se Sony mohlo trošku krotit, ať se nestane to, co dřív u Samsungu, že tam bylo tolik věcí, že pak Samsung stejně tohleto opustil. No a ještě jsem chtěl zkusit ten reproduktor, protože mě to samotného úplně zmátlo, proč je tam ten třetí. Tak jestli to je falešný reprák mono, anebo ty přední jsou jenom falešné, tak zkusíme. Jestli tady najdu nějakou hudbu. No, tak to se obávám, že tady nemáme přednahranou ani hudbu, tak jedině zvonění, ale tam by to hrálo kdo ví odkud. Takže to je možná taková záhada, na kterou ještě přijdeme pochopitelně při testování. Teď mě toho samotného trochu překvapilo. Cenu už jsme říkali, já si myslím, že ten telefon je velmi vyvážený za to, na to, že to je střední třída, není tam v podstatě žádný parametr, který by vyloženě říkal, tak tady jsme měli přidat. Cena už je taky snesitelná 7000 korun a navíc vodě odolnost ve střední třídě taky neúplně standardní, takže tolik Sony Xperia M4 Aqua. Naše oblíbená mobilní pavlač a máme toho strašně moc, takže to pojďme neprotahovat. Honzo. Nokia představila nový produkt. Není to ani další tablet, není to ani smartphone, není to ani hloupý telefon, ale je to příjemná kulatá věc. A je to kamera, která snímá pod úhlem 360 stupňů, to znamená úplně sférické video. Všude, ano, přesně tak. Jmenuje se OZO. A je to kamera, která spíše slouží pro profesionální účely, než že by to bylo nějaké koncové zařízení, které si koupíte někde v obchodě, když věřím tomu, že časem se třeba taky bude dát koupit. Ten smysl té kamery je hlavně v tom, aby používali tvůrci pro profesionální tvorbu videa, komerční tvorbu videa. Jde tam o to, že potom to video se bude dát promítat na brýlích pro virtuální realitu. To znamená, to, co snímáte vlastně v reálném čase, tak i na té kameře, to je její výhoda, se dá rovnou jakoby vidět. Takže už ten kameraman rovnou uvidí, co vlastně zhruba točí. Bude to samozřejmě v nižším rozlišení, ale potom to, co v těch brýlích vlastně reálně bude vidět, tak je možné v podstatě tu zkušenost s tím mít už při tom natáčení. Jedná se vlastně o podobný produkt nebo typ produktu, který má teď Google společně s GoPro, což je výrobce těch akčních kamer. Tam se to jmenuje Jump, no a Nokia má zřejmě takový to svůj konkurenční produkt. Mně se na tom líbí, že Nokia se vydává opravdu takovou tou cestou těch nekonvenčních zařízení, vymýšlí novinky, než aby slepě hrnula ty smartfony, které tedy stále na ně ještě čekáme, jestli se potvrdí nebo ne, že budou. Já teď, když tak přemýšlím o tom sférickém videu, tak a oni to vlastně míří na Hollywood, na profesionály. S tím se bude úplně jinak pracovat, protože oni teďka byli zvyklí, že chytli prostě tu kameru a celý štáb byl takhle schovaný. Ano, a natáčela se jenom vlastně výřez a tam to bylo připravené. Aha. Ale teďka vlastně to bude úplně jiné, protože bude vidět úplně všechno a nikdo nikdy neví, kam si ten člověk zrovna těmi brýlemi otočí nebo tou myší na YouTube, protože se to dá dívat i na YouTube. Nicméně, já volně přejdu na zřejmě největší premiéru uplynulého týdne a to je OnePlus 2, což je druhá generace vlastně toho mobilu, který minulý rok chtěl zabíjet vlajkové lodě, tak ta druhá generace chce také zabíjet vlajkové lodě. No. Ale jde na to telefonem, který třeba nemá NFC, což je taková jako zajímavost. Nemá třeba bezdrátové dobíjení, nebo takové ty věci. A čím chce zabíjet teda? Chce zabíjet zřejmě jako cenou a Full HD displejem, což taky není úplně žádná pecka, ale já pořád trvám na tom, že je to docela jako rozumný kompromis, že ten 2K displej prostě není úplně nutný na tu uživatelskou vzdálenost. A. Ale jak to souvisí s tvým sférickou Nokia? No tak oni říkali, že to budou představovat nějak virtuálně, ne? Představili to ve virtuální realitě a bylo to jako celé připravené dopředu. Bylo to vidět, že to měli moc pěkně sestříhané a zrežírované a právě to natáčeli nějakou takovouhle kamerou, ne tou od Nokia, ale bylo to opravdu pěkné a s těmi brýlemi jste se mohli, oni samozřejmě vždycky tam stála nějaká postava, takže jako se počítalo s tím, že se zaměříte na ní, ale opravdu se dalo otočit, rozhlédnout se po těch jejich kancelářích a fungovalo to a opravdu dokázali udělat premiéru
premiéru telefonu nějak jinak, nějak originálně, to ještě nikdo jiný neudělal, že by prostě představili telefon ve virtuální realitě. Bylo to moc pěkné. Ale samotný ten produkt teda ničím až tak extra zvláštní není, nebo zase se bude prodávat jako na nějaký pořadník, na pozvánky? Nebo on je výkonný, dobře vybavený. O NFC řekli, že to lidi nepoužívají, tak to tam rovnou nedali. No uvidíme letošní rok, kdy se rozjíždí platby Android Pay a vůbec všechny pay různé, které existují. Tak... Zrovna to NFC, tam to není žádná drahá technologie, takže to úplně nechápu. Tam jediné, a stejně tak... ten telefon je i jako zase plastový bez tak, ne? On vlastně, jestli šetřili tloušťku toho telefonu, nebo nechápu úplně proč. Nicméně sympatické je, že oni už umí prodávat i do České republiky, takže hnedka zveřejnili datum. Bude to možné koupit o 11. srpna. 16-gigová verze bude stát 9200, což je pěkná cena. 64-gigová verze bude stát 11100, což je taky pěkná cena oproti těm drahým vlajkovým lodím, takže proč ne? Dobře, tak já si navážu rovnou zase na dalším smartfonem, respektive trojicí, protože Motorola představila rovnou tři nové smartfony. Jak jistě víte, pokud trošku to sledujete, ten mobilní biznis, tak víte, že Motorola už je pod plným vlastnictvím Lenova. Ale naštěstí, nebo aspoň si myslím, že to je dobře takhle, že Lenovo do té Motorola příliš nešťourá, samozřejmě asi po finanční stránce se zajímá, jak se daří a tak, ale takové ty strategie a ty plány, které Motorola, jak si kůla, už se to řekne správně česky, ještě v dobách, kdy byla pod Googlem, tak do nich asi příliš zatím ještě Lenovo nezasáhlo, protože u těch nových modelů je vidět, že že se navazuje na tu designovou tradici, je vidět, že ty telefony v podstatě jsou zase evolucí těch předchozích modelů. Konkrétně jde o Moto G verzi 2015, to znamená už třetí generaci tohoto telefonu střední třídy, který si tady mnozí kupovali v těch starších generacích, i když nebyl ještě oficiálně dostupný, protože opravdu měl tu docela dobrou výbavu za velmi příznivou cenu, tak tohle by mělo být zachováno. No a byl představen i nový vlajkový model a vlastně jakoby rovnou jeho dvě modifikace. Z Moto X nám vykrystalizovalo nově Moto X Style, což je úplně ten nejvyšší model. Tam je teda 2K display, protože Motorola prostě to chtěla nějak odlišit. A potom Moto X Play. Tam je jenom v úzovkách Full HD, ale třeba fotoaparát, ten nebyl vůbec ošizený, ten je stejný. Co se týká nějakých dalších parametrů, tak to si samozřejmě potom můžete přečíst u nás na webu. Nebudeme tady asi řešit teď úplně jednotlivé parametry. Důležité je to, že ty telefony, že mě to dává smysl, prostě to portfolio, že tam máme jasný telefon střední třídy, pak tam máme jasný top high-end s 2K displejem pro ty, co chtějí opravdu ty nejnovější a nejvíc v těch technologiích, co lze. A pak je tam, řekněme, rozumný kompromis na úrovni jako vyšší třídy, kdy máš Full HD displej, máš baterku, která má kolem 3500 mAh, takže na Full HDčku vydrží zřejmě docela dlouho, kdežto paradoxně ten 2K telefon má jenom nějakou menší 3000 baterku. Takže tam to bude trošku krizovka. Takže tam možná to mě jediný přijde trošku takový rozporuplný, ale jinak si myslím, že nové Motorola pokračují svým směrem a Lenovo pod svou vlastní značkou ty telefony zase řeší jinak, má tam svoji nadstavbu, Motorola jsou čistý Android. A co je dobré, třeba ve srovnání s tím, jak to bylo v minulosti, že u nás si Motorola oficiálně nekoupil, buď to byl nějaký dovoz nebo předprodej, tak teď, když jsou Motorola pod Lenovem, tak by se měly objevit postupně na všech nebo většině evropských trhů a my budeme mít tu výhodu, že Lenovo původně to plánovalo tak, že v západní Evropě budou Motorola a ve východní budou Lenova. A my jsme na nějakém tom pomezí, kde se to bude překrývat a budeme mít obojí. Fakt? A to je jako oficiální informace? No, to jako nezaznělo přímo tady při příležitosti představení těch telefonů, ale to už je informace starší, kterou máme snad od českého zastoupení, tak doufám, že se na tom nic zásadního nezměnilo. Já vím, že Motorola jsme si právě slibovali už, když Lenovo oficiálně přišlo na český trh s telefony, což bylo, to je 2 roky už dokonce, to bude na podzim? No, myslím, že to je rok. Rok to bude teprve. A za ten rok se teda nic nestalo, tak doufejme, že ta změna přece jenom přijde. Dobře, já tady mám ještě jednu velmi krátkou zmínku o také jednom telefonu, který ještě nebyl oficiálně představen. Je to telefon, který se jmenuje Oukitel K10 000.
To zní skoro spíš jako operátor, OUKITEL, no, ale dobře, je to telefon. Je to telefon, který všechno hraje na jeden parametr. On má masivní baterku právě o kapacitě 10 000 mAh. Mm-hmm. A váží kolik 2 kg? Přibližně. Ano. Přibližně. Jako, mm-hmm. Jestli si to chcete představit, tak si vem ten normální telefon a autobaterii k němu. A já to samozřejmě přeháním. Na fotkách to vypadá masivně, rozměry nejsou známé, protože to ještě nebylo představené. Ale proč ne? Ten telefon bude nějaký obrněný, takže u obrněných telefonů jsme zvyklí na to, že je to velké a vídám zedníky, kteří mají caterpillary, ty odolné telefony. Takže proč nemít ještě telefon s obrovskou baterií? Který tohle je reálná podoba toho telefonu, nebo to jsou jenom nějaké koncepty? Nebo... To jsou nějaké špionské snímky, je to takové kovové, nevypadá to úplně zle. Nebude to asi žádná konkurence značkovým lodím, lajkovým. Zatímco někdo se vydává cestou obřích rozměrů pro to, aby mohl dát třeba velkou baterii, tak Samsung, ten se zase vydává cestou co možná nejtenčích telefonů, a tím, že Samsung vyrábí i spoustu mobilních komponent, tak teď údajně vyvinul nový fotosenzor, to znamená, to je vlastně ten samotný čip, díky kterému v mobilech jsou foťáky. A ten čip je natolik zmenšený, že umožní, aby konstrukce telefonu pak nepřesáhla 5 mm. Což je opravdu už velmi tenké tělo. V současnosti máme telefony, které jsou nějak nad 5 mm těsně. Možná je tam už nějaký rekordman pod 5? Je to právě kolem 0,5 cm. No. Ale tam zase záleží, jaký tam byl foťák. Oni vlastně tvrdí, že ten foťák zmenšili při zachování jeho optických kvalit a obrazových kvalit a tak dále. No, ale přitom jakoby píšou, že zmenšili vlastně velikosti těch jednotlivých pixelů. Teď je to nějak vždycky kolem 1,12 mikronů. Oni budou mít jenom 1 mikron, což z fyzikálních vlastností vyplývá, že by to mělo být horší, protože čím menší pixel, tím méně pobere světlo. A je zvláštní, že oni jdou vlastně proti tomu trendu, protože všichni ti výrobci se chlubí, jak mají velké pixely, jak hodně pochytají světla. Ano. A najednou Samsung řekne, že zmenšil právě pixely a že to nic neznamená. Na druhou stranu už jsme měli několik telefonů, které měly mít velké pixely a pro obrazovou kvalitu to neznamenalo vůbec nic. Takže proč o 20% nezmenšit pixely? No, uvidíme. Takže nový fotosenzor. Tak, já tady mám dvě zajímavá technologická témátka. Apple si říká o patenty, oni vlastně podávají přihlášky neustále, každý druhý, třetí den. A teďka mají zlomovou technologii, integrovali solární panely do displeje a žádají právě o patent. K tomu řeknu jediné, tohle už jsem viděl v akci před 3 lety a pořád ještě si to nemůžeme koupit. Takže... To už má snad i Qualcomm, mám pocit, nebo někdo takový, má, že vlastně už se uvažuje dlouhou dobu o tom, aby mohl být telefon solárně napájen, tak se to řešilo nejdřív zadními kryty, že ten neúčinný docela panel byl na zádech, takže na zádech měl takový panely, napřed měl displej, teď by to měl displej a je to, nabízí se to jako logické, ale tak vidíme, to je do budoucna. A druhý patentíček, a opět to má něco společného s Qualcommem, Apple chce přesunout čtečku otisků prstů právě jako ne do display, ale jako pod display, protože to bude číst ty naše čáry pomocí ultrazvuku. To znamená, že to právě může i skrz ten display. A to je právě taky technologie, kterou v březnu, to je ono. Tak to jsem si možná v březnu v Barceloně předvedl Qualcomm. Takže docela by mě zajímalo, zní to jako zásadní novinky a jak se tím, jak to Apple může chtít patentovat už to a Qualcomm už to má funkční. Tak je tam asi nějaký jiný princip technologický, ale otázka je, kdo s tím potom přijde v reálném použití jako první na trh. No, pak se to asi rozšíří. A aby nám to vyšlo, Honzo, tak pěkně po sobě, tak ještě jednu technologii. Vědci zase z nějaké univerzity americké donutili stříbro se chovat jako sklo. Myslím se jako zlato třeba. Jako bílé zlato. Třeba. Říká se tomu metamateriál. A jakým si mě naprosto nepochopitelným způsobem se změní vlastnosti stříbra. Ono se chová jako sklo. Problém, a ze skla se dělají čočky do fotoaparátů. A problém je, že to sklo je jako ne snad chemicky nečisté, ale opticky nečisté. A má své fyzikální hranice, limity, které pak my poznáme třeba v mikroskopu tím, že už prostě nejde zvětšit víc ten malý objekt a nepřiblížíš se ho víc. A tady ti věci právě tvrdí, že metamateriál vzniknuší ze stříbra
nemá tady ty limity a umožní dále a dále zoomovat v těch mikroskopech. No. A říkají, že to je technologie, která pak půjde aplikovat i do fotoaparátů a ideální právě budou mobilní telefony a že to bude dokonce i levné. A ne, že bychom měli úplně třeba z mobilu mikroskop, ale že to prostě zlepší optické vlastnosti úplně jako volevel dál. No jo. Tak je dobře, že nám ten pokrok jaksi nezastavuje a potvrzují to i další technologické firmy, jako je třeba Qualcomm, to je vlastně moje novinka pro dnešek už poslední, kdy Qualcomm konečně přišel s řešením, které umožní bezdrátově dobíjet třeba i takový iPhone. Já myslím, že možná není až tak úplně známé, proč některé telefony mají a některé nemají bezdrátové dobíjení, kromě toho, že výrobce se rozhodl, že chce nebo nechce. On asi podle mě dneska už většina chtěla. Ale dosud to byl kompromis mezi tím, jaký materiál pro šasy telefonu se použije a ne každý materiál to bezdrátové dobíjení jak si dovoluje. Proto třeba iPhone, který je na zádech kovový, tak ten bezdrátové dobíjení nemá. Asus, ten je sice na zádech plastový, ale tenhle to taky asi nemá, hádám. Sony, to je sice ze skla na zádech, ale taky to nemá. Tady vlastně nemáme dneska žádný mobil, který má bezdrátové dobíjení, ale... Opatrní, že nám leží LG G3, ta je plastová, to má. Ano, takže přes plast dnes jde bezdrátově dobíjet přes sklo taky. To má třeba Samsung Galaxy S6, S6 Edge. Ale ten kov tam zatím dělal problémy. Ona už, technologie na to existuje, ale nebyla ještě tak úplně doladěná, aby to šlo přímo přes kryt. Ryzenz, což je technologie nebo standard, který používá Aliance A4VP, což je jedna z takových asi tří největších aliancí, které se zabývají bezdrátovým dobíjením a již shodou okolností Qualcomm je zakládajícím členem, tak vymyslela tu technologii, které nevadí třeba v okolí, když máš tady nabíječku bezdrátovou, telefon a tady ti leží nůž nebo mince nebo nějaké kovové předměty, tak to nemá na to dobíjení vliv, což na jiné indukční nabíječky jiného standardu vliv mít může, to nabíjení neefektivní, může se přerušovat a podobně. No a Qualcomm to vylepšil do té míry, že má nyní technologii V-Power, což je vlastně technologie bezdrátového dobíjení, které bude fungovat i skrz kovové šasy. Což si myslím, že už teď vyřeší spoustu dilemat výrobcům, jestli dát přednost kovu nebo nabíjení, nebo dát sklo, které se zase může, já nevím, rozlomit, poškrábat. Takže nová technologie pod Qualcommem, V-Power, na řešení standardu Ryzenz by se měla v příštím roce objevit i v mobilech. Já tady mám jednu drobnou novinku od Google. Oni přidali takovou drobnost. Představ si, Honzo, že jdeš do Google Map třeba v mobilu, vyhledáš tam svoji oblíbenou restauraci a vyjede ti takový ten její profil, dozvíš se tam, kam mají zavolat, jaké mají webové stránky, kdy mají otevřeno a tak dále. A teď tam přibyla další informace. A je to graf toho, kolik tam je kdy lidí. V průběhu dne, v průběhu týdne, každý den to může být jinak, typicky u restaurací, v pátek večer asi tam bude nadspáno. Takže pondělí, zase crowdsourcovaná data. A jsou to právě data sezbíraná hromadně z mobilů, takže ta data jsou aktuální pro každou restauraci, muzeum a tak dále. Takže když chceš jít třeba do nějakého muzea, tak se můžeš teďka prolistovat typickými dny týdnem, vybrat si, kdyby asi bylo nejvhodnější tam zajít. A my vám to bohužel neukážeme, protože na našich redakčních telefonech to ještě není. Protože Google to tak dělá, že prostě některé služby uvolňuje postupně. Třeba naši slovenští kolegové měli větší kliku a díky nim máme i screenshot ve článku. Takže no, tak. Ale my vám zase můžeme ukázat jinou funkci od Google. Předpokládám, že to je to, co si myslím, proč tady máš tenhle ten transparent, nepovolený vstup zakázán. A to je nová funkce, řekněme, instantního vizuálního překládání. Nevím, jak to pojmenoval Google, abych to nazval. Jmenuje se to, ta funkce se jmenuje Google Word Lens, slovní čočka. No, tak to bych... Abychom to asi jako přeložili krásně. A je to součást aplikace Google Translate a spočívá to v tom, že nemusíte vypisovat, co je na té ceduli napsáno, což třeba když je to v azbuce, tak může být docela problém. Ale prostě jenom takhle namíříte ten foťák a ono přímo v tom živém náhledu se vám to změní a už to právě funguje i v češtině a my si to teď ukážeme. A ukážeme si to ale jako z toho pohledu, že přijede anglicky mluvící turista do České republiky a uvidí tady nějakou ceduli, která je tady velmi častá a bude si chtít... Tak já ji nejdřív zaměřím takhle, ať je to tady pěkně vidět, ano. Nepovolený vstup zakázán. A teď ty se na to díváš mobilem a
A už se nám to přepsalo celé, tam bylo dobře vidět, takže no, myslím, že to docela... Můžeme vlastně vyzkoušet, jak to funguje. Ano, ano, tak to nabíhá, už jak vidí celé to slovo, tak ho přeloží, ale co je na tom dobré, že on se snaží i zachovat vlastně šířku toho obrázku nebo toho layoutu, no. A když je prostě v některém jazyce potřeba víc slov, tak jsou menším fontem, a když to je dobře vidět, tak si tam na to najížděl, že se to vlastně zmenšovalo, zvětšovalo. Mm-hmm. Takže funguje to, myslím si, krásně. A pracuje to už, když to vidí třeba část toho nápisu. Takže ho to logicky překládá chybně, ale funguje to opravdu perfektně. To se mi líbí moc. Takže v podstatě velmi pohodlný způsob, teď už jedinou překážkou může být, že nepoznáte ani v jakém jazyce je ten nápis, ale možná je tam nějaký automatický rozpoznávání třeba. Tak to zkuste a doufám, že už všechny nápisy v cizích zemích, kam byste se třeba vydali o dovolené, už budete vědět, co znamenají. No a teď už pojďme na prohlídku toho příslušenství, které jsme si ukazovali na začátku, z nichž jeden kus teda doteď vlastně jakby nevíme úplně, co je, a ten druhý to je nějaké pouzdro, říkal si voděodolné. Mě by zajímalo, proč bych si měl vůbec něco takového robustního, řekněme neohrabaného pořizovat. No to ty seš městský člověk, ty hraješ hlavně na eleganci, proto máš krásné kovové telefony, tamhle tři. Mám hodinky kovové. Hodinky kovové. Ale třeba někdo jako já chce jet o víkendu na vodu, ale chtěl by pořád si vzít ten smartphone, takže já jsem právě o víkendu byl a chtěl jsem, aby ten smartphone to přežil, takže já jsem právě sebou měl tady to pouzdro. Aha, takže jinými slovy, tady prostě z telefonu, který není kovový, jako třeba tady Xperia M4 Aqua nebo Xperia Z3, tak aby neutrpěl na vodě. Jo, a ona je to docela složitá věc jako na konstrukci. Není to prostě jenom zabalit do plastového kvádříku telefon a hotovo, protože ty potřebuješ používat mikrofon, potřebuješ používat reproduktor, ten telefon má tlačítka, iPhone má ještě tady tu páčku, to přepínadlo, že jo. Mm-hmm. A to je všechno potřeba vyřešit. A dokonce má Touch ID a i v tom krytu jde používat Touch ID, což je docela jako pěkné. Dobře, tak se na to pojďme podívat, jak to vyřešil, kdo to vlastně je Katalyst. Katalyst. A třeba tlačítka, která jsou jako takhle zvenku, tak to asi není nic úplně složitého, ale právě tady ten přepínač, o kterém jsem mluvil, tak ten je tady vyřešený docela vtipně. Zabereš ten detail, je tam vidět? Je tam vidět taková ta zvýšená hrana. Ano, takže vlastně vy otáčíte tady tím a ono to přepíná ten přepínač. Mm. Pak tady takhle ze spoda jsou normálně takhle díry, které se zakryjí právě takovými záslepkami, ale zůstane tam, abyste se dostali k mikrofonu, tak tam zůstanou dírky, které jsou zase ale utěsněné tam nějaká blána, takhle jako zevnitř, aby se ta voda nerozlila dál do toho telefonu. A garantujete výrobce nebo prodejce nějakou normu odolnosti po vložení do tohoto krytu? Je to třeba 68 IPčko nebo něco takové? Nemají to takhle uváděné, mají to myslím 5 metrů hloubky, což vlastně což ještě asi víc. Tlak. Mm-hmm. Jo, a ta záda, tam jsou takovéhle těsnící gumičky, takhle se to tam zasune. Takhle se to zacvakne a je hotovo a můžeš právě i fotit a počítá to i s bleskem. Mm-hmm. A co jsem vám chtěl ukázat, co mě přišlo celkem neuvěřitelné, že tam opravdu funguje i Touch ID, že i ten iPhone si na té vodě můžete odemknout. Takže tohle je Katalyst Waterproof Case a stojí nemalých 1800 korun. No a dokonce ten kryt má sloužit, jak tady čtu na přelepce, i jakémusi nárazu, teda odolnosti proti nárazu z 2 metrů? Tak on je samozřejmě hodně masivní, je tam opravdu masa plastu, takže věřím tomu, že ten telefon ochrání. Mm-hmm. Takže to je jeden kousek, no a teď k tomu druhému, co jsem tady nejdřív říkal, že to je nějaká velká svorka na hodně dokumentů. Připomíná ti to jako myš? Počítačovou? No, jako dokážu si představit, že někomu, mě úplně ne, protože nehraju až tak hry, ale takový ti, co mají, mě to připomíná hrozně, takový ty tvary takových těch herních počítačů a konzolí, takový ty vroubky, že to asi jako může být nějaká futuristická myš, no. Tak věř, že se to jmenuje Spigen, já nevím, jak se to úplně vyslovuje. Spigen Universal Car Holder. A je to věc, která ti prostě v autě bude držet telefon. V princip je jednoduchý. Tady ze spoda je takové tvarované lepítko, je tam takový gel měkký. A lepí to opravdu teda hodně, i když mám tady z našich lamp zapocené prsty. Jo. Je to takové měkké, ta vrstva je silnější. A touto takhle plácneš na palubní desku auta. A pak
když máš po ruce telefon, tak si představ, že to ze spoda drží a pak už jenom takhle přijdeš a jednou rukou takhle za to chytneš a takhle si tam dáš ten telefon. A to je vlastně celé. Vzhledem k tomu, že je to gumové a roztažné a má to tady dvě ty polohy, tak se tam dá dát telefon o více velikostech. My jsme ten iPhone teďka zrovna zabalili do toho pouzdra, takže vám to neukážeme, ale iPhone tam jde i na výšku. A tenhle už ne, ten Asus. Kdežto tenhle Asus, ten už je prostě větší a tam už to tolik nefunguje. No, dost na sílu. Už bych tomu asi v autě nevěřil. Tady už, už ty úhly. Už ti to může vystřelit prostě ještě hůř, než by ti to spadlo obyčejně. No, dobře, drží to. Jo. Řekněme, že to drží. Já třeba chci mít v autě telefon na výšku. Takže to je taková jednoduchá záležitost. Nemáte žádné upínací mechanismy a univerzální držáky a tak dále. Máte prostě takovéhle jednoduché kleště, které moc pěkně vypadají, mně se to líbí. Já se právě koukám jenom, jestli to mají pro nějakou doporučenou úhlopříčku, jestli to mají přímo na krabičce, ale řekl bych, že to je tak do těch pěti, dva a pak už to asi není úplně s jistotou, že to tam bude úplně držet. Ten Asus je 5,5 palce display a je to jeden z těch větších 5,5 palcových telefonů. Ano, ano. Takže spíše méně. Zkoušel jsem tam LG G3 právě, což je taky 5,5 palcový, ale zase naopak nejmenší a tam to jde, tam to drželo docela pěkně. Je to spigen.com se to jinak jmenuje. Spigen Stealth Universal Car Holder Cradle. Ježišmarja, to je angličtina. Dobře, a tahle věcička stojí 899 korun. Tohleto? Tohleto. No je to designováno údajně ve Spojených státech a vyrobeno v Koreji, takže to je jako pozor. V Koreji někdo vyrábí, to jsou mi věci. No a ještě bych měl taky zmínit, proč vlastně tady máme taková dvě spolu nesouvisející příslušenství, protože nám je obě dodal e-shop Apple Tips, appletips.cz a právě tam najdete jak ten kryt od katalistů, tak tady ten zajímavý držák, který můžete mít v autě na palubní desce. A ještě jedna věc, první, co mě napadlo, že když něco někam lepíš, tak už to celkem logicky asi jako nenalepíš někam jinam, protože to ztratí účinnost, že jo. A taky jsem si vzpomněl na svoje ušletité auto, které má přece jenom tvarovanou tu desku a je tam takový vzorek na to a ten vzorek je plný prachu a za ty roky už to je prostě znečištěné a asi to nebude úplně ideálně řešitelné. Takže já jsem v krabičce hledal, jestli tam mají třeba náhradní to lepítko. No. A nemají, ale mají tady ubrousky, kterými to odmastíš, než to tam plácneš. No, aspoň tak. A já jsem to tam ještě neplácel, nevyzkoušel jsem to, ale vyzkouším to a v některém z příštích týdnů mobilně vám můžeme říct, jak to fungovalo. Dobře, no a ještě než se rozloučíme, tak mě to přece jenom nedalo a ze začátku našeho dnešního pořadu jsem si připravil ukázku toho, k čemu vlastně je ten třetí reproduktor na Xperia M4 Aqua, protože už jsme si ukazovali, že to vlastně se to tváří úplně stejně jak u Z3, že to má krásné dva stereo reproduktory. A pak, když jsme si prohlíželi to tělo po těch stranách, tak jsme zjistili, že to má ještě jeden reprák tady a to už začalo smrdět trochu, protože k čemu by tam byl, kdyby tady byly stereo repráčky. A bohužel je to tedy tak, že minimálně tenhle ten spodní je asi na okrasu, nebo nevím, proč tam je. Hlavně mikrofon, který ale mikrofon je tady za spodem. Takže každopádně je to takové trošku na zmatení nepřítele a ten skutečný reprák na třeba přehrávanou hudbu, tak poznáte, že je tady a je bohužel monotónní. Tak to je takový trošku podfuk malý od Sony. No. Ty stereo repráky na čelní straně nedělají vůbec nic. Nebo ten horní telefonuje, ale ty můžete zakrývat. A takže dobře, no, takže takhle trošku, ale pokud pro vás to není nějaká zásadní chyba, tak jinak si myslím, že M4 jako stále ještě vnímáme jako pozitivní a dobrý telefon. Uvidíme, co tady po naší recenzi. Pro dnešní díl týdne mobilně úplně všechno. Filip si jde nalepit tady tu svou futuristickou myš do auta a příští týden se zase uvidíme. Mějte se hezky a naviděnou. Naviděnou.